Počkáme tak chviličku. Tak, nově příchozí, moc vás tady všechny vítám. Na začátku jsem říkala, že by bylo fajn, kdybyste se mnou chtěli pozdílet třeba věc, kterou si teďka řešíte konkrétně. Jestli máte něco, co vás tak jako trápí, co vám leží v hlavě, co byste třeba potřebovali s někým pořešit, ať už třeba s kamarádkou nebo s kýmkoliv, nebo tady s námi na hovoru, na ženském kruhu, co vás tak jako teďka nejvíc v životě pálí. Jako můžu vás uklidnit, vždycky máme něco, jo? Každá máme něco, takže klidně pište. Já jsem udělala takový čupr průzkum psychologický, věcí, kterých se vlastně nejvíc bojíme a co nám hodně leží v hlavě. A taky jsem to udělala u mužů, tak to s váma za chvilku pozdílím všechno. Tak, další se nám připojují. Tak, další tady máme, další nám naskakují pěkně. Vidím, že máte všichni hezky vyplý mikrofony, tak jenom kdyby náhodou někdo viděl, že má mikrofon zaplý, tak prosím vypnout, ať se nerušíme. Tak a za chvilinku už začneme. Ještě necháme naskočit ty poslední. Pavli, díky za srdíčko, to asi znamená, že mě slyšíš. Parádička, já tě vidím krásně, akorát jak máš vyplý mikrofon, tak jsem neslyšela. Mávám. Holky, kdo si budete chtít zapnout kamerku, určitě si zapněte, ono je to takový lepší, když se vidíme, ale vždycky jako je to na vás, jo. Bezpečí především. Naše pohoda především, takže kdo chce kameru, kdo nechce, tak pohodička, nemusí. Já vidím, že prezentaci krásně vidíme, nahráváme. Další ještě naskakují, tak ještě počkáme 2 minutky. A tak ještě jednou, nově příchozí. Já jsem dávala holkám na začátku, ještě co jsme se začali připravovat před tou 6. Takovou otázečku, jestli byste mě chtěli pozdílet do chatu, co si teď konkrétně v životě řešíte, jestli máte něco, co vás jako trápí, jestli tam máte něco, co vám tak jako první, co vám vybliskne tak jako do té hlavy, že vás teďka něco konkrétně trápí, protože za chvilku uvidíte, že na to nejsme sami. Strach z dalšího zranění. Tak tomu moc rozumím. To obrovský strachy nás všech. Tak jo. Dneska další. Tak jo, tak ještě minutku a už začneme s prezentací. Já jsem chystala takhle prezentaci, abyste to i viděli, abyste měli to i před očima, abych vás tady nenudila jenom povídáním. Strach z toho, že nebudu přijata taková, jaká jsem, odmítnutí. Domluváme si, můžeme na tom, že si dáme pauzu. No, těžká situace. Naprosto rozumím. Tak jo, holky, tak začneme s tou prezentací. Tak já jsem tu prezentaci pojmenovala od pocitu samoty k propojení ve vztahu. A proč? Protože ono podle nějakých jako psychologických výzkumů lidi mají největší strach z toho, že budou opuštěni a že nebudou přijati. To je naše úplně jako bazální potřeba, hnedka potom najíst se, napít se, vyčurat se a podobně. Tak prostě ta další bazální potřeba, úplně jako elementární, je ta, že my se potřebujeme cítit přijetí. Proto prostě tak důležitá pro nás rodina, proto nás taky rodina tak zatěžuje, proto jsou tak moc důležité komunity nebo prostě kamarádky, nebo jenom to, že si třeba s někým jako chatujeme, tak už to vlastně navozuje potom ten pocit přijetí a propojení. Tak jo, tak to nám byste věděli, že jestli tady někdo máte strach z opuštění, nepřijetí a tak je to úplně normální, máme to úplně všichni. Mají to muži, mají to ženy, máme to úplně všichni, jenom každý to pak jako manifestujeme jinak. Tak jo. Tak, kdo jsem teda já? Někdo mě tady už znáte?
A někdo mě třeba ještě neznáte, možná jste mě viděli na kongresu Lucky Harnošové. Tak, já jsem průvodkyně žen. A to průvodkyně žen buď to ženskými kruhy, nebo na konzultacích 1 na 1. A já říkám, že vlastně provádím ty ženy životem a i po světě, protože já žiju v zahraničí, hodně cestuju a chystám právě krásný retreat pro ženy na Lanzarote, kde vlastně žiju, takže proto říkám, že provádím i ty ženy po světě. Tak, potom teda, jak už jsem říkala, tvořím ženské kruhy a taky ženský klub, který je uzavřený, o tom vám potom něco řeknu na konci, kde máme právě to bezpečné prostředí a navzájem se tam můžeme podporovat. Tak, originálně jsem ale bioložka, mám vystudovanou biologii a jsem taky lektorka symptotermální metody početí, učím to vlastně ženy, mám svoje kurzy a jsem taková neúnavná hledačka pravdy, kdy vlastně já prostě nedělám nic jiného, než pořád přezkoumávám, pátrám, studuju a vlastně jakoby neustále, tak jako konstantně měním vlastně ty mé znalosti, nebo je spíš jako posouvám, abych se dopátrala pravdy. Což já si myslím, že se pravdy nikdy nikdo z nás nedopátrá, jo? To jako na rovinu, ale to mě neodradí, takže pátrám stále a všechno, co vypátrám, tak vždycky sdílím právě s mýma ženama, protože si tam potom hezky jako doladíme, že vlastně už to třeba vypátrali taky. Tak, taky jsem multipotenciálka a perfekcionistka, no, to moc nejde dohromady, protože to je takový jako docela kontrastní být multipotenciální, to znamená, že vlastně vám jde spousta věcí, chcete dělat spoustu věcí najednou, ale zároveň, jak jste jako perfekcionisti, tak je chcete dělat perfektně a to jako většinou vede k vyhoření. Takže jestli to někdo máte podobně, baví vás hodně věcí, nebo vám hodně věcí jde a ještě k tomu jste perfekcionisti, tak vám moc rozumím a klidně se mi ozvěte. Tak, taky jsem cestovatelka, to už jsem vám říkala, hodně cestu. Miluji všechny země, kde se mluví španělsky. Já jsem španělštinou byla jako posedlá úplně od jak živa, proto taky žiju ve Španělsku. A miluji Latinskou Ameriku. A hodně čerpám, to vám řeknu za chviličku, hodně tam čerpám z té jejich vědomostí, nebo z té jejich moudrosti původní. Tak taky jsem námořnice, to je takový trošku jako divný na Češku. Ale to jsem tak prostě jednou si řekla, že se naučím plout na lodi, tak jsem se naučila plout. Trpím teda na mořskou nemoc, takže mi je pořád špatně, ale to mě taky neodrazuje. Nicméně na tom moři vznikají občas takové jako situace, kdy člověk se musí fakt jako ponořit sám do sebe hodně a fakt se musí jako hodně jako nadechnout, vydechnout víc přítomností a tam já právě často objevuju ty odpovědi na ty otázky, které já v tom životě právě zrovna mám, že to jsou tak jako extrémní situace a já, když jsem v nějakém komfortu, tak jako nepřijdu na nic, ale jakmile jsem v nějaké extrémní situaci, tak tam mi jako všechno pak dochází. Tak to ještě k tomu. No a taky jsem volná duše, jsem hodně svobodný člověk, nemám ráda, když mi kdokoliv cokoliv říká, už od malička jsem taková byla, ale samozřejmě se snažím respektovat ostatní lidi, aby to na mě moc nedopadalo. Takže tak. Jak teda pracuji se ženami? Jak případně to může působit i na vás? Tak já hodně se zajímám o ženskou-mužskou polaritu, kdy vlastně na světě všecko se říká, že má vlastně každý jakoby 2 protichůdné póly, jak máme prostě yin a yang, tak máme i mužsko-ženskou polaritu a my vlastně se můžeme pouze jako komplementovat, jo? Protože my sice, jak jsme polaritní, tak my máme hodně třecích ploch, ale ve výsledku potom jako člověk zjistí, že ono to tak z nějakého důvodu je udělané a my vlastně, ať už muži nebo ženy, většinou, říkám ve většině případů, neplatí to vždycky, tak pokud nejsou vlastně páru s někým, tak nejsou úplně třeba jako šťastní nebo úplně spokojení. Jo. Takže já se proto zabývám hodně tou mužsko-ženskou polaritou i tím, jak to vlastně funguje ve vztahu, jak to funguje v práci, jak to funguje v životě a jak to funguje v hádce, když se hádáme, tak tam prostě je to úplně vtipný, jakože ono v hádce to vtipný není, ale potom, když se na to člověk podívá jako z vrchu, tak se musí zasmát občas. Tak jak už jsem vám říkala, jak teda hodně cestuju, tak já se inspiruju, co jsem se fakt teda opět zamilovala, tak prostě do Peru. Inspiruju si hodně jejich jako anskou kulturou a tou anskou moudrostí. Já jsem kdysi objevila jednoho takového šamana, nikdy jsem ho teda neviděla naživo. A on už jako byl ten pán tak strašně unavený z toho, jak my Evropanky jsme nepoužitelné a jak prostě neumíme být jako ženami, neumíme vytasit tu naši ženskou sílu,
tak prostě on vystoupil z toho jako svého společenství a přestal působit právě jako kdyby v tom Peru a začal psát knížky pro Evropanky. Napsal teda konkrétně 2, které já mám teda prolustrované zleva doprava. Četla jsem je obě asi tak 5krát, takže tam úplně neskutečná moudrost. Já vám pak na ně dám tip, já vám to všechno pošlu e-mailem. Teďka si to nemusíte psát. Tak a tím právě já vždycky jakoby v těch konzultacích nebo na ženských kruzích se snažím z těch žen jako dostat tu jejich ženskou sílu. Snažím se, aby to vlastně jako pochopili, aby věděli trošku, kde jako ji najít, nebo jak si třeba na ní sáhnout, protože to nemusíme dělat nějaký úplně jako heroický činy, aby jsme si na tu sílu šáhli, ale můžeme ji nacházet jako úplně právě v obyčejných věcech. A on člověk vlastně vždycky si potom uvědomí při nějaké té dlouhodobější práci, že vlastně všechno tu sílu tam má. Jenom třeba ne úplně dobře s ní nakládá, protože zatím třeba jako úplně neví, jak s ní naložit. No, taky se do mé práce hodně promítá téma soběstačnosti versus spolupráce, jo. A to je právě takové úskalí, kam se hodně dostávají ženy, nebo vlastně i muži, když my jdeme nějakou jako cestou seberozvoje, pracujeme tak na sobě a jsme tak jako až hodně soběstačné, nebo teďka máme tady úplně obrovitánskou vlnu feminismu, kdy jako OK, původní účel jako super, emancipace, feminismus, to, že jsme si všichni rovní, fajn, ale prostě to, jak říkáme, nebo jak některé ženy říkají, že prostě chlapi jsou jako kdyby něco míň než my, nebo že my můžeme všechno, ale oni ne, protože jsou nedokonalí, tak to tak úplně moc nefunguje. Ale právě tam, proto já to zařazuju do těch svých jakoby programů nebo vlastně nějakých těch konzultací, tu soběstačnost, protože my když právě jdeme už potom po té cestě té naší vlastní svobody a toho našeho vlastního rozvoje, tak dost často se nám stává, že dojdeme do bodu a já už nikoho nepotřebuju, ať mi každý vleze na záda. A ono tak prostě lze žít jako hodně dlouho, nebo klidně i celý život. Já třeba znám konkrétně jednu ženu, která tak prostě žije celý život, vypadá hrozně spokojeně a tak, ale stejně si nakonec vždycky posteskne, že možná by bylo fajn to s někým sdílet. Tak to ještě tak hodně já zařazuju do té své práce, protože to vidím v dnešní době jako velký úskalí. No a úplně nakonec, co krásně se dá využít a co já ráda využívám, tím, že jsem vlastně jako bioložka a jsem odbornice na ty ženské cykly, tak moc ráda využívám právě zařazení té naší cykličnosti do toho našeho života, kdy nám vlastně na základě změn hormonů se prostě střídají 4 fáze našeho cyklu, které se jako můžou různě prolínat a tak. A vlastně my ten jeden cyklus můžeme být 4 ženy. A pozor, neplatí to jenom pro ženy, které zatím menstruují, ale i ty, které třeba už jsou po menopauze nebo ještě třeba ani nezačaly menstruovat, tak už se ty fáze u nich střídají, protože ty hormony tam pořád jdou ty svoje vlny. Jo, v tom jako našem fertilním věku ty vlny jsou víc markantní, jo, a to máme potom to PMS, anebo při ovulaci jsme prostě super krásný a všeho schopný a při PMS prostě nenávidíme celý svět a třeba si partery. Je to v pohodě. Takže to já ještě všechno tady takhle jako využívám a propojuju. Tak. Co si dneska teda povíme? Já se vás pokusím tady nenudit a tak jako z rychlíku trošku si řekneme, jakou roli hraje polarita v tom vztahu. Potom si řekneme, jak přemýšlejí muži, protože to je na jednu obrovitánskou kapitolu, ale oni nepřemýšlí vůbec jako my, což my už asi jako za ten život jsme trošku vyzkoumali. Potom se podíváme na to, jak my ty muže odpuzujeme, protože to je jedno obrovitánský téma, kdy vlastně oni se nám odmítají přiblížit nevědomě, ale oni to dělají nevědomě, to není jako prostě kašlou na tebe a oni na nás kašlou, ale nedělají to vědomě, to prostě nedělají na schvál, jo, takže to jenom tak, nebo když si třeba žena chce najít nového partnera, tak je hrozně potřeba potom tady v tom být právě autentická a neodpuzovat ty muže, být hodně taková jako svá, protože jedině na základě vlastně potom té autentičnosti, tak my můžeme z toho vztahu, který už máme, vykřesat to nejlepší, anebo právě si najít nějaký vztah, který s náma bude jako kompatibilní, pokud ještě nemáme. A teď to neznamená, že když máme doma vztah a nejsme úplně jako spokojení, nebo prostě něco se děje, což jako vždycky se něco děje, tak to neznamená, že jako musíme teďka jít hledat někoho, kdo bude na 100% kompatibilní, protože jako stejně bychom si našli někoho, kdo by byl hodně podobný tomu našemu partnerovi. takže to už jste si určitě taky spousta z vás zažili.
A pak se podíváme ještě na to, co dělat vlastně s těmi muži, když oni se posouvat nechcou. Nebo když prostě nemají zájem o nějaký seberozvoj, anebo když jim vadí, že my se posouváme. Tak a vlastně to celé, tak jako kdyby završíme tím, jak být svobodné, ale zároveň v tom vztahu. Jak být prostě já, nenechat se ovlivňovat, být to prostě já, plně z ní podstaty, ale zároveň být v tom milujícím vztahu a být tam jako spokojená a mít tam toho spokojenýho muže. Tak. Tak, kdo jsi ty? Jsem tady takhle pro vás nachystala takový slide, kdy vlastně, pokud tady na tom webináři jste, tak věřím tomu, že určitě to má nějaký důvod. A ať už se tady najdete v jakékoliv té otázce, tak jste tady určitě správně. Hodně často se nám zdá, že jakoby se rozdáváme, dáváme všechno do vztahu a teď se nám to jako nevrací, anebo že ten muž si nás jako nevšímá, anebo že jsme nějaké jako nedostatečné. A pak vlastně tady to všechno se jako nakumuluje na hromadu a pak jsou z toho velký výbuchy a o tom míň se cítíme jako dostatečné, protože to bereme dost často jako selhání a teď prostě takových těch problémech se jako nepřijímáme a teď máme pocit, že ten muž nás taky nepřijímá. No, on nás taky nepřijímá, když my se nepřijímáme, to je jako úplně logický. A nebo se cítíme jako nejisté, nehezké, nebo třeba nevíme, jakoby kam v tom životě jdeme. To je taková jako hodně častá věc, která se nám děje. A děje se nám opakovaně, že třeba chvilku to víme a pak to zase najednou nevíme. Takže v tom vás chci moc podpořit, že pokud tady jste a něco takového řešíte, tak jste to určitě správně. A podíváme se teďka na to. Tak, ještě takový pár otázeček, co si možná říkáme. Schválně mi napište, jestli jste si někdy řekli někou tady z těch otázek, kterou jste si řekli. Já určitě všechny. Tak, řekl si někdy někdo, jak se tomu může víc přiblížit? Klidně zvedněte packu, nemusíte psát, jenom zvedněte ručičku. Už tady vidím. Jedna ručička. Teď určitě spousta z vás hledá ručičku. Taková klasika. No, klasika. Klasika. No, jasný. A věřím tomu, že spoustu z těch dalších otázek si určitě taky v tom říkáte. A teď mi zkuste napsat, jakou teď máte jedinou konkrétní otázku právě ve vašem vztahu. Ať už jako vy v tom vztahu jste, anebo nejste. Zkuste mi napsat do chatu, co konkrétně teď jakoby se chcete dozvědět. Jak se mu třeba přiblížit, nebo jak prostě ho přinutit k něčemu, což není dobrý nápad. Nebo jak se posouvat, cokoliv se vám napadne. Pardon. Jak být to nejlepší partnerkou. Přesně. Přiblížit se k němu a zařídit, aby už se nevzdálil. Krásný. Jak najdeme poslání, abych byla ve vztahu sama sebou. Taky moc důležité. Paráda, děkuji moc za sdílení. Tak jo, tak jdeme dál. Tak si řekneme něco k té polaritě. Tedy jak ho přimět, aby mě poslouchal a neskákal mi do řečí. No, taky hodně časté téma, což muži často dělají. I ten můj muž to dělá. Takže to je nekonečná práce. Tak jo, tak teďka k té polaritě. Ta polarita, tak jako nemusíme nad tím nějak hloubat, není to žádná věda, je to prostě, máme tady nějaký plus a máme tady nějaký minus pól. Jo, a my vlastně v tom vztahu jsme minusový pól a chlapi jsou plusový pól. Oni mají tu energii jako kdyby pozitivní a my máme tu negativní, ale jako ne v negativním slova smyslu, jo. Proč tady mám vlastně napsané jako první bod 3:2:1? Tak to je poměr, který vyzkoumali jako psychologové, jaký máme my lidi, to je naší feminní a maskulinní energie. Ženy mají
měli by mít 3 dílky té ženské energie, 2 dílky té mužské a 1 díl dětské. A vlastně muži to mají zase naopak, že ty mají 3 dílky chlapské, potom mají 2 dílky té ženské a potom jeden dílek té dětské. A je to tak, aby my jsme zároveň jako byli ženami, ale dokázali právě přepnout i na ty mužské kvality, protože my je taky potřebujeme. Potřebujeme řídit auto, potřebujeme zaparkovat, potřebujeme prostě chodit do práce, potřebujeme podávat nějaké výkony, potřebujeme logicky myslet. Takže tohle to všechno my vlastně v sobě už máme. A vlastně potom v tom životě jde jenom o ten balans tady té energie, té polarity. A teď je to takové jako neustále hledání té rovnováhy, jo, kdy my, pokud se hodně, jako my ženy, držíme v té maskulinní energii, to znamená, typicky to bývají třeba ženy, které na sebe hodně tlačí, které jsou třeba takový ty jedničkářky, potom kariéristky, nebo to jsou takové třeba jako hodně uštvané mámy, nebo to jsou prostě ženy, které třeba jako fakt pracují, teď ještě chcou mít perfektní domácnost, perfektní děti prostě, chcou být oni sami perfektní a teď ještě chcou mít ten perfektní vztah, že jo, a tam jako to tlačí a to je právě ta mužská energie, tady to tlačení. A my, když té energii jsme jako často, tak ty chlapi tím, že oni většinou si tu svoji mužskou energii dost drží, oni do té ženské nechodí úplně jako často a nechodí tam ani jako úplně rádi, bych řekla. Takže oni vlastně tím, že mají tu mužskou, tak my pak narážíme. A to máte, jak když chytnete prostě 2 magnety a dáte jim ty stejný póly k sobě. Tak když já půjdu víc do té mužské energie, tak co to udělá s tím chlapem? Že aby ho to přitahlo, tak ho to úplně takhle bude tlačit prostě pryč, protože ho to bude prostě ho to bude přetlačovat, ta moje mužská energie. Takže tam je potřeba, aby my jsme se vlastně tady v tom poznali, aby jsme vlastně zjistili, kde do té mužské a ženské energie chodíme a jak mezi něma přepínat, protože jasně v práci prostě tu výkonnost potřebujeme, jo. A potom ale, když jsme doma, tak tam už nemůžeme být jako moc výkonný manažerky a dávat jako úplně příkazy, protože to moc nefunguje. Už jsme si, myslím, všechny asi jako osvědčili a pak jakoby vznikají takové ty tvrzení, kdy ty muži vlastně říkají, že ty ženský jsou jako jenom saně a teď, že se chovají pěkně jenom do svatby a po svatbě jako, že ti jako přiklepnou. A tak tohle to všechno pramení tady z toho, že my se přetlačíme vlastně těma polaritama, ale když se naučíme, jak s těma pracovat, tak vlastně to bude úplně super, protože my ty můžeme místo toho odpuzování můžeme přitahovat. Tak a ještě ta polarita jde vidět jako vlastně v celém životě, jo. A teďka vlastně ty muži, jak jsou tím plusovým polem a my jsme tím minusovým, tak ono vlastně takhle funguje třeba i měsíc a slunce, jako ženský princip je měsíc a mužský je slunce. Ženské je tma a mužské je světlo, jo. Ženský princip je plno a mužský prázdno. A tohle se skvěle pamatuje, když se zamyslíte prostě nad milováním, jo? Tak jako kdo se při tom jako milování vyprazňuje? Je to chlap, anebo je to prostě žena? Je to chlap. Takže muž je vlastně ta prázdnota a ta žena je ta plnost, ta, co přijímá. A proto třeba často, jako v minulosti, vždycky to bylo tak, jako že ty chlapi nabíhali těm ženám, že oni se jako dvořili, nebo že muži jako dávají často dárečky, no, hlavně teda za začátku vztahu, jo, že jsou takový jako, že oni zvou, oni dávají. A proč? Protože tam je ta polarita. My se tam jako chováme jako ty královny, ať už prostě randíme, nebo když to třeba dokážeme jako držet i v tom dlouhodobém vztahu, tak se tam jako chováme jako ty královny. A máme tam takový ten úlev, takový ten přívětivý, takové to přívětivé nastavení a přijímající, kdy my jsme fakt v tom našem jako mínusku a teďka vlastně jako tak čekáme, co chodí. A ono to vlastně je tak, že my nemusíme tam jako být nějak extra pasivní, ale my tím, že čím víc se dostáváme k sobě a čím víc si dáme do té naší ženské energie a čím víc jsme jako takové uvolněné, tak tím víc toho muže přitahujeme. Ale čím víc my mu něco říkáme, jako že chci, aby si se mnou povídal a chci s tebou dělat to a chci vylepšit tohle, tak to je přesně odpuzuje, protože my tam jdeme do té maskulinní energie, kdy my vlastně mu tam něco jako diktujeme a teď on se tím magnetem prostě úplně odpuzuje. Takže to je tady k téhle polaritě. Určitě, když jste chtěli vidět víc, tak potom se to můžeme někdy pobavit a na to budu ještě dělat další vysílání, takže se nebojte, dozvíte se spoustu dalších věcí ještě. Tak, a teď ti muži. Tak co jsou teda za druh, jo? Druh zvláštní, který nám není úplně jako, my prostě ženy ty muže moc nechápeme a oni zase jako moc nechápou nás. Tady jsem s vámi brala fotku takového kravaťáka,
který na první pohled působí, jako že má takovou tu ženskou energii, takovej ten prostě jemnej, ale prostě pak si serve tu košili a je z něho chlap. A tohle to servání košile umí udělat úplně všichni chlapi, ale my jim musíme dovolit, aby si tu košili prostě servali. A teď vlastně my, aby jsme to mohli udělat, aby oni se vedle nás cítili jako dobře a na základě toho, že oni se cítí dobře, nás nebudou opouštět ani jako emocionálně, což je prostě pro nás úplně nejhorší, anebo jako ani fyzicky, jo. Takže, co ten muž prostě má úplně totálně zakódované v hlavě. Muži mají nejvíc zakódovaný to, že jsou lovci. Tak kdo lovil mamuty? Muži. Co dělala žena? Co dělala doma v jeskyni? Dělala oheň, starala se o děcka a sbírala plody. Jo, takže my máme taky ten záběr na všecko to prostě zvládáme, na všecko se dokážeme soustředit a ten muž jde prostě takhle. A teďka třeba se dívá na fotbal a nedej bože na něho promluvte. Tak prostě nebude z toho vědět nic. A když je jako hodně slušnej a hodně vás má rád, tak udělá aspoň takový odkýve a zase se bude dívat na ten fotbal a řekne jo. A po fotbale nic, tma. Protože oni mají trošičku jiný mozek než my. A ten jejich mozek, protože je jiný, tak proto oni byli lovci a my jsme byli sběračky. Protože naše hemisféry, mozkové, levá a pravá, dokážou krásně komunikovat mezi sebou. Tam prostě to není, že žena umí dělat 10 věcí najednou. Ne, my neumíme dělat 10 věcí najednou pořádně. Ani oni, ani my. Ale u nás, my máme tu výhodu, že my děláme něco jednou hemisférou a něco tou druhou, tak jako ti muži. Ale ty naše hemisféry mezi sebou prostě krásně komunikují. Oni prostě tam to úplně běhá jak na drátkách, jo. A ty chlapy mají větší koncentraci v jedné a potom větší v druhé a vlastně ta komunikace tam není tak rychlá, takže proto oni dost často nezvládají se soustředit na nějaké jiné věci. Nebo se nezvládají se zaobírat čímkoliv jiným, když dělají jinou činnost. Taky to jsou takový zachránci, že oni prostě hodně rádi se cítí tak, že nám můžou být jako hrdinové, že nás můžou ochraňovat, že pro nás můžou dělat věci, ale tady, aby to ty chlapi dělali, tak oni na to potřebují prostor a ten prostor jim právě zajišťujeme jenom my. No a taky jsem tady napsal, že jsou pávy a to nemyslím jako v žádným špatným slova smyslu, ale myslela jsem to tak, že ty muži se jako rádi ukazujou. My dost často jsme takové, jakože tak jako radši smaknem trošku, nebo když prostě to tady vidíte, že prostě tady nemáme třeba úplně zaplý kamery, protože jsme takový, radši jsme v tom našem bezpečí, než aby jsme úplně šli do té akce třeba, jo, nebo než aby nás prostě bylo úplně vidět. Tak to ti muži právě zase mají mnohem radši. Takže to je vlastně ten princip, kdy my musíme vlastně pochopit ty muže, my musíme pochopit, co oni jsou zač. A jak vlastně funguje ten jejich mozek. A na to my můžeme reagovat. Každopádně, co je u těch mužů taky důležitý, že my si občas myslíme, jako, že úplně nemají city, nebo že prostě nás jako nevnímají, nebo že nejsou dostatečně romantičtí a tak. Ale ti muži, stejně jako my, mají tu pyramidu potřeb a taky jako jejich naprosto nezbytná věc, kterou oni potřebují k životu, je to s někým jakoby být jako přijatí, být někde akceptování. A když já jsem hledala vlastně v psychologických výzkumech toho, čeho se nejvíc ženy bojí, tak to si myslím, že se s tím asi jako stotožníme všechny, tak my, čeho se nejvíc bojíme ve vztazích, tak je to, že ten muž se nám bude jako emocionálně vzdalovat. A že je takový jako nepřítomný, že třeba radši, než byš s náma šel, já nevím, do kina, nebo udělal romantický večer doma, tak třeba radši jde s kámošima na pivo, nebo si sedne k počítači, nebo pracuje, nebo dělá úplně cokoliv jiného. Hlavně nás nebude ňuňat a dělat si s náma romantický večer. Jo. Tak to je vlastně ta naše největší obava, že oni se nám budou emocionálně vzdalovat. No a ta největší obava všech mužů je, že ztratí svoji svobodu. A to je prostě úplně neskutečný, protože to je takový protipol, že vlastně tam to vypadá, že se snad nikdy nemůžeme ani potkat, jo. Oni fakt extrémní strach z toho, že ztratí tu svobodu a teď oni vlastně, když mají pocit, že tu svobodu ztrácí, tak se jako oddalujou trošku. A my, když vidíme, že se oddalujou, tak ho rychle doháníme, protože chceme, aby s náma trávil čas, aby byl takový jako na začátku, aby byl zamilovaný. No a teď, co s tím? Jediný, co my s tím můžeme udělat, jediný, co s tím opravdu můžeme udělat, je hlídat si tu naši polaritu a nedohánět ho tam, když on utíká, protože to je úplně jako běžný u všech mužů, pokud nejsou úplně vyloženě vědomí a vyloženě jakoby na sobě nepracujou
nějak jako víc do hloubky, tak oni vždycky trošku budou utíkat, ale jako není to nic špatného, protože to je prostě jejich povaha, tak jak my se k ním vztahujeme, tak oni to taky vidí, jako že jsme, oni někteří ti muži to vidí, že jsme takový jako, že tak jako pronásledujeme, že možná tak nějak jako doháníme, nebo že jsme takový jako otravný tady s těma věcma. Ale my to taky nemůžeme změnit úplně prostě ve 100%, protože to je naše přirozenost. Prostě pro nás je úplně normální mít prostě krásný vztah, nebo to je to, co všechny chceme, že jo, mít krásný vztah, být s tím partnerem prostě úplně v souladu a napojené a ještě k tomu mít třeba rodinu a být tak jako v takové té harmonii. No tak to ti muži nemají úplně takhle, oni taky chcou harmonii, ale jako trošku po svým. Tak, pak tady máme, jestli mám tady ono těch strategií, jak my ty muži odpuzujeme strašně moc, jo. Ale já jsem si tak jako vysledovala takové ty 3 nejčastější. Tak určitě jsme takový ty, tak tady takovou tu skupinku těch žen, který prostě se objevili prostě ve válečném období, kdy vlastně ty muži dost často prostě byli pryč a ta žena byla na všechno sama. Takže prostě tady máme takový ty ženy, všecko si to udělám radši sama. Jo, takže prostě klasika třeba naše babičky nebo maminky, nebo i my to často děláme, že prostě radši si udělám všechno sama, než abych vlastně mu něco vůbec vysvětlovala, že třeba ztrácím tím čas, nebo prostě úplně, asi si to udělám prostě i líp, když to udělám sama, jo. Tak my, když se stavíme tady do té role, tak ho zase odpuzeme. A proč? Protože my vlastně v téhle z té roli jsme někde tady a teď ho jako necháme někde tady toho chlapa, že my prostě si řekneme, já si to udělám sama, protože on to nezvládne tak jako já. Nebo prostě on to nebude mít tak rychle jako já. Takže on se tady jako prostě cítí tak jako a on si tak jako podvědomě řekne, tak OK, tak si to udělej sama, protože jak kdybych na to šáhl, tak bych to jako pokazil. Tak to je jedna taková strategie, že my vlastně fakt jim nedáváme prostor. Pak je tady druhá strategie, která mi přijde jako hrozná. A hodně se objevuje. A nazvala jsem to strategie ta, co má doma debila. A teď jo, já se tomu směju, ale jako spousta žen má mínění o mužích, jako že jsou všichni stejní, že jsou to všichni jako hlupáci, kteří prostě nejsou schopni naslouchat, nejsou se schopni otevřít, nejsou schopni si zapamatovat 3 věci, které mají koupit a podobně. A tady tu strategii vidím fakt jako extrémně nebezpečnou, protože my mu tím šlapeme vlastně po té roli toho hrdiny a šlapeme mu tam i po té roli toho lovce a šlapeme mu tam po té roli toho páva, kdy on vlastně prostě potřebuje být takovej ten trošku jako samec. Takže my tady tu strategii dost často používáme, ale pokud s tím nastavením půjdeme jakoby životem, tak buď to si přesně přitáhneme debila, který nám to jenom vyzrcadlí, anebo prostě si budeme myslet tohle o našem partnerovi, ačkoliv jsme si to třeba o něm na začátku nemysleli, tak dost často se nám může jakoby stavat, že když my najdeme tady na tu dynamiku a máme zakořeněné ty přesvědčení, to ani nemusí být naše přesvědčení, to může být to, co jsme prostě slýchávali celý život od někoho. Jo, takže my tam vlastně i toho, kterýho jsme na začátku třeba obdivovali, postupem času fakt můžeme vidět jako neúplně příznivě. No a potom máme další takovou strategii, a tu taky vidím hodně, a to je taková role oběti, to je taková ta strhaná chudinka. Taková ta, co to jako všechno udělá doma sama, teď jako tomu muži navaří, poskládá mu ty ponožky, vypere, vyžehlí, děcka obstará, uklidí, prostě dokážeme si to všechny představit. Ale netváří se jako, tak já jsem si to tady udělala sama, tak ty prosím tě mi nic neříkej. Ani se netváří, no ty jsi debil, takže prostě proto to dělám, ale tváří se, ježiš, já chudáček, prostě musím to všechno dělat sama. Podívej se na mě, co mi to vlastně jako děláš. A přitom si to děláme my. A teď tady v téhle strategii, když my se držíme, tak on ten chlap, ono to totiž ze začátku funguje, tady tu strategii jako volíme hodně často, protože ze začátku ona funguje. Jak ti chlapi, jak jsme ještě na začátku, jako kdyby toho randění, nebo na začátku toho vztahu, a oni tím, jak chcou být jako v podstatě ty hrdinové, nebo nás jako ochraňovat a pomáhat, oni nám přirozeně jako chcou pomáhat, tak tím, že vlastně někdy se nám jako něco stane, přijde nějaký první jako rozepře nebo něco a teď my dost často to vyřešíme tím, že tak jako sklopíme ty oči a teď třeba jako si pobrečíme nebo něco a teď jako já jsem tady ten chudáček, prostě teď mě zabolelo tohleto a to jako vůbec nechci zlehčovat, prostě jasně, že nás to bolí vždycky. A my, když vlastně zareagujeme tady tou strategii, tak ten muž prostě přijde,
ve většině případů nás prostě obejme, teď nás začne konejšít, pak třeba přijde s kypkou, pak udělá něco. Na začátku vztahu, protože na začátku vztahu tady ta strategie funguje. Jenomže postupem času ta strategie přestala fungovat. A přestala fungovat protože ten muž, že místo, aby se cítil jako hrdina, tak se cítí jak hrozný padouk. On se prostě cítí jako, že nám ubližuje a on to prostě dělat nechce. Oni ty muži dost často nám ubližují, ale jako nevědomě. A my na to musíme vždycky myslet. V každé hádce, protože hádky jsou a vždycky budou. Já prostě neznám pár, který by se nehádal. A věřím tomu, že my když tam nebudeme sklouzávat ani do té role, jakože já jsem tady nad tebou a ty jsi debil, anebo já jsem prostě tady ta chodínka a ty mě teď jako zašlapáváš, tak věřím tomu, že když se naučíme vlastně to řešit jako právě rovnocenní partneři, tak nám to bude hodně ku prospěchu. No ono to tak jako je. Jo, ale teď jo, jak si prostě naučit to, aby jsme to tam řešili rovnocenně. Když tam máme nějaké zraněné pocity, když tam prostě máme spoustu dalších věcí. Klíčem tady k tomu je, že my se musíme ukotvit sami v sobě a musíme se poznat. Tak to vám řeknu. Za chviličku podíváme se na další slide. Možná se vás jenom tady zeptám, jestli k tomu něco máte, jestli třeba někdo něco se chcete doptat, jestli vás třeba něco napadá, nebo jestli s něčím třeba nesouhlasíte, jestli třeba něco vnímáte úplně jinak. To je taky krásný vidět, protože já tady mluvím jako za nás, za ženy, ale ne všichni jsme stejné. Takže jestli nikoho nic nenapadá, tak já se ještě tady zaměřím na to, jak vlastně spolupracovat s tím mužem, když on nechce. Tak, ono to je někdy prostě těžký, protože ti muži tam dělají jako dost často dvě věci. Buď to spolupracovat vůbec nechtějí, protože nemají vůbec jako potřebu se posouvat, protože oni dost často jsou v tom vztahu jako spokojení, ačkoliv my nejsme, tak oni jsou, protože nevidí ty všechny věci, které vidíme, my oni je necítí tak ze široka, jo. Takže oni jsou tam takový spokojení a vlastně vůbec neví, že se něco děje. A nebo tam mají potom takový to, že spolupracovat nechcou, protože se jim zdá, že my, když na sobě pracujeme, což se jim nezdá, to je pravda, tak my se měníme a ono je to jako vykolejuje, protože oni nás znají nějakou a znají už takové ty naše jako stavy naštvání, znají to, když třeba brečíme, znají to, jak se chováme už v různých situacích a teď my najednou začneme jako sebe rozvíjet, posouvat, začneme se mít víc rádi a začneme se měnit. Takže ty strategie jeho, jak on s námi jako komunikoval, už nebudou úplně fungovat, protože my se měníme a měníme se jako konstantně. A proto strašně moc párů se rozpadá a maličko páru spolu fakt vydrží celý život. A ono z psychologického hlediska je to protože my jak jdem tím životem, tak my se prostě konstantně měníme. Já nejsem stejná, jako jsem byla před 3 hodinama. Před 3 hodinama jsem byla úplně někdo jiný, než jsem teď. Ne jako, že bych tady změnila veškerý svý názory, ale prostě mám o 3 hodiny více zkušeností. A prostě dneska tady po tomhle webináři my budeme mít o hodinu více zkušeností, nějakého sdílení. Budeme mít trošku náhled jako z psychologie. A teď vlastně, co se děje? My tím, jak se pořád vyvíjíme, tak ten partner, ono to dost často bývá tak, že on třeba jako stagnuje a my se vyvíjíme a teď nám jako vadí, že on tam stagnuje. A nebo se vyvíjíme oba, ale třeba každý úplně jiným směrem. A to se taky děje. Ale není na tom vůbec nic špatného, protože vždycky se dají hledat nějaké cesty, jak to udělat, aby jsme se zase spojili. A teď jo, já tady jsem jako první napsala změny na neviditelné úrovni. Z mé vlastní zkušenosti a vlastně i z takového toho anského učení, jak se nám vyprávělo o tom Peru, tak tam hodně často se vlastně zmiňuje to, že člověk se první musí ukotvit sám v sobě, musí si udělat nějakou změnu jako by sám v sobě a až ten člověk s tou změnou bude jako ukotvený, tak pak ji jakoby může dávat najevo, nebo o ní může jako mluvit. Proč? Protože vás nikdo nezvykla. Protože když já jsem třeba dneska jsem se rozhodla, že prostě nevím, že najednou přestanu pracovat a budu pracovat jenom na poloviční úvazek a na druhou půlku úvazku budu prostě někde dobrovolničit, budu se třeba někde starat o děti nebo o zvířata, to je prostě jedno. Jo? A já, když v tom rozhodnutí nebudu úplně ukotvená, nebo nebudu vědět, jestli s tou rolí jsem stotožněná, protože my se občas pro něco rozhodneme, ale ještě tam jako úplně nedosedne všechno, protože ten náš mozek nás taky hodně jako brzdí, protože nám říká nevystupuj ze své zóny komfortu, takže když tam ještě nejsme ukotvené,
tak prostě to okolí na to ale reaguje. Potom ten muž prostě ne, a to je blbost a tak a nedělej, anebo dělej a buď to, my když se ukotíme, tak buď to, on to ani neřekne, ani naše okolí to neřekne, protože tak v tom uvidí tu naši pravdu, tak moc uvidí, že my jsme v tom zakotvené, že jim jako ani nepřijde, jako, že by nad tím vůbec polemizovali. A jo, vždycky se najde někdo, kdo bude takový ten trošku šťoural, ale ne, my tě známe takovou a teď si tím uděláš hodně starostí a nedělej to tak a finanční nejistota a co když se ti něco stane a začnou takhle do nás šťourat. Ale to je jejich strach, to není náš strach, to jsou jejich strachy a jejich přesvědčení a jejich limity. Ale my, když tam budeme pevné a ukotvené, tak prostě ty lidi to vycítí. A my vlastně tím, jak my se ukotvíme, tak my si dáme nějakou tu hranici a budeme vědět už, kde se pohybujeme, takový ten náš nový rámec. A my vlastně tím rámcem můžeme ho jak kdyby rozšířit i na ty lidi a my je tam tak jako v tom můžeme obejmout. To si všimněte, že když někdy třeba, já nevím, jenom si ostříháte vlasy a jste s tím hrozně jako spokojené, jak vám všichni říkají, jak vám to sluší. A jo, sluší, protože vy to vyzařujete, ale a z toho si někdy ostříháte vlasy a prostě vám to nesedne, vypadáte hrozně, nebo si myslíte, že vypadáte hrozně, tak ostatní lidi buď to mlčí, anebo prostě někdo, kdo je k vám upřímný, nebo kámoš k vám řekne, no, blbý ty vlasy. Fakt jako blbý, to se nepovedlo, nebo už tam nechoď. Jo, takže to je všechno o tom, co my vyzařujeme. Takže první, pokud ten partner nechce spolupracovat, nebo nemůže, nebo nemá zrovna kapacitu, protože má 3 tuny svých věcí, tak prostě my se můžeme měnit první sami. A jakmile se v tom ukotvíme, tak to na něho jenom vyzáříme. Jo, ono je to jako není to úplně takhle jednoduchý, takhle na něho zazářit, ale my čím víc budeme ukotvené sami v sobě, tak vlastně to na něho potom vyzařujeme. A to vlastně vede tady k tomu bodu první já, potom ty. A není to sobecký bod. Je to vlastně o tom, že já, když prostě budu třeba nešťastná, nebo budu nějaká neukotvená, nebo budu třeba nějaká jako zdrblá, ať už z práce nebo z něčeho, tak já tam potom nebudu moc, já tady musím mít mikrofon k někomu. Já když budu taková jako nějaká nešťastná nebo nějaká prostě jako špatná z něčeho, tak já tam pak nebudu moc tu lásku mu dávat. Ani vlastně té rodině, ani nikomu. Takže jediný, co tam do toho dám, tak akorát na někoho třeba vyjedu, protože já se zrovna necítím dobře sama se sebou, protože se mi něco nepovedlo, no, nebo si připadám tlustá, nebo si připadám ošklivá, anebo prostě jsem jenom zahlcená. A já vlastně do toho vztahu přinesu tady takový ten svůj bod, kde já jsem tady hodně nízko a z toho bodu, kdy já jsem nízko, nemůžu prostě na nikoho zářit. To maximálně prostě oni můžou zářit na mě, jestli je teda úplně neodpudím tím, jak se k ním budu chovat. Jo, takže tam prostě první já, potom ty, vždycky. Já třeba na to mám úplně super věc, jak když třeba přijdu domů a jsem třeba jako vyšťavená z práce nebo cokoliv, nebo mám třeba hodně konzultací, jakoukoliv věc a teď je toho jako na mě hodně a ještě musím na nákup a ještě něco, tak já to dělám tak, že já třeba nejdu rovnou domů, ale já si prostě sednu 5 minut v autě a prostě počkám, až jenom se nadechnu a vydechnu, až se spojím jako tak sama se sebou. A nebo prostě jdu domů, ale nevolám, já už jdu domů prostě. Hodím třeba nákup domů a jdu si prostě na chvilku sednout na lodi na palubu. A tak jako s klidem, jo, nádech, výdech a najednou se prostě z toho bodu, kdy já jsem byla úplně nízko, prostě jsem se cítila špatně, se trošičku vyhoupnu. A už potom reaguju úplně jinak, než bych reagovala v tom bodě. Prostě teď jsem přišla domů, chce mi strašně čurat, úplně jsem naštvaná, potím se, je mi vedro, je mi zima, je mi něco, někdo mě něco řekl prostě, ještě jsem odřela auto. Tak prostě nádech, výdech, první já se první musím ukotvit trošku. A to nikdo nemusí vidět, já se můžu tady ukotvovat za rohem. Nebo v autě. Nebo prostě než odejdu z té práce, si sednu v kanceláři a řeknu si, OK, prostě je to a jdeme dál. A už jdu úplně s jinou náladou domů. Tak, na to navazuje další bod, že ten muž nemusí vidět všechno. To je to, co jsem vám říkala teď. Že prostě, ačkoliv my chceme, aby se posouval, tak prostě musíme být trpěliví v tom, že ten muž prostě nemusí vidět všechno. My se první musíme ukotvit. První se musíme vybalancovat. A až potom už v tom budeme jako úplně záté, tak on už to bude vidět, už to bude cítit, anebo to na něho pomaličku budeme jako potom už valit. Ať už to na něho budeme valit jako skutky, což oni reagují víc na skutky, než na slovy, co si jako asi všimneme, že oni neříkají úplně pořád jako 10krát denně miluju tě, ale radši prostě třeba udělají nějaký čin, že třeba nám vezmou auto do servisu. A tak proto je potřeba fakt jako
zářit, ale být hlavně v klidu, protože co oni nesnáší, když my jsme jako v té ráži, tak ta ráž, takový to prudky, tak to je taky mužská energie a je to zase odpuzuje, protože oni si říkají, ježišmarja, tak nejdu ani do cesty, protože prostě Bůh ví, co mi zase vyčte. Tak a jako poslední bod, který mám, používej zbraně. A tím nemyslím zbraně válečné, ale myslím tím zbraně naše. A to je to, když si vzpomínám, co jsme dělali na začátku vztahu. Co ty muži na nás jako obdivovali, nebo co muži obdivují na ostatních ženách, když náš partner se dívá na ostatní ženy, ale že se dívají, prostě je to normální, prostě my se taky podíváme. Ale proč jako tak jako hledí, co je to, co jakoby je přitahuje na tom druhém pohlaví. A to je to, že to druhé pohlaví, ať chceme nebo nechceme, vždycky máme trošku zaplý takový ty kontrolky, že jak kdyby vysíláme na ty neznámý lidi, jo, já jsem žena, a jo, ty jsi muž, takový to, že tam jdem do té polarity, do takové té správné, do takové té jiskřivé. Ale s tím partnerem to dost často neděláme, protože tam už se jako cítíme v bezpečí, tam už jsme takový jako zvyklí na ten vztah, takže ne úplně máme potřebu prostě třeba svádět nebo dělat různé věci. No a teď jako ono, těžko se někoho svádí, když jsem prostě permanentně naštvaná, nebo když sama nevím, jako co chci, nevím, kam jdu, neznám právě třeba to své poslání, z toho pramení jako spousta věcí. Že prostě tím, že nevíme, kam jdeme, tak my jsme takové nespokojené a je to něco, co máme tak jako vzadu v hlavě a furt nám tam bliká taková ta kontrolka. A my vlastně cokoliv děláme, tak nám po chvilce nám připadá, že nemá smysl, že my se třeba do něčeho jako vrhneme a řeknu a teď začnu vařit zdravý recepty. A teď jako vařím ty zdravý recepty a teď jsem z toho nadšená a teď všem lidem to chutná. Jenomže prostě třeba to není to moje poslání, nebo třeba taky jo, ale pokud to není to moje poslání, pokud to není ta moje životní cesta, kudy já mám jít, tak tam stejně vzadu furt to bliká, ta kontrolka, která nám říká, není to ono a my se začneme cítit frustrovaně a už hledáme 10. věc, už jsme 10krát změnili zaměstnání, 10krát jsme změnili partnera, 10krát jsme změnili koníčky, úsměv, dopujeme se prostě věcma typu, že třeba nakupujeme, nebo že třeba pijeme alkohol, nebo že kouříme, nebo že přehnaně cvičíme, jo. Cokoliv, co nám přinese trošku jako štěstí do toho mozku, tak vlastně děláme, aby jsme jakoby zabili tu frustraci. Jenomže čím víc dopaminu my si dodáváme, tak proti dopaminu zase z fyziologického hlediska působí bolest, jakoby psychická bolest. A to je fakt normální biochemie mozku, kdy vlastně my, když máme hodně dopaminu, tak ten mozek to musí okamžitě začít vyvažovat jako bolesti. Třeba když my prožijeme skvělý večer s kamarádkama a hrozně se opijeme, a pak z toho máme 3 dny kocovinu, tak té kocovině přichází i dost často třeba jako nějaký deprese nebo velký smutky a tak. Tak to jenom takhle, jenom na okraj k tomu dopaminu. Takže my se musíme naučit zacházet s tím, jak vlastně my se musíme cítit v pohodě, aby jsme mohli krásně na ně zářit, aby jsme pak mohli svádět. A jasně, že ty chlapi se potom svést nechají. Jo, takže na to bych moc chtěla apelovat, že vždycky musíte být na prvním místě vy. Ono to jako zní to hrozně, já to vím. Mně to znělo taky úplně šíleně, ale jelikož jsem viděla, že se v mém životě vůbec nic neměnilo a naopak to by bylo čím dál tím horší a mě bylo čím dál tím hůř, až jsem prostě jednou řekla stop a teď už prostě já. A od té doby vlastně super, protože mě všichni respektují, protože partner mě respektuje, protože prostě i když jsou nějaký výkyvy v tom vztahu, tak se to vždycky dá krásně vybalancovat. Tak na to moc apelu, zkoušejte. Zaměřujte se sami na sebe a rozvíjejte se, protože když se vy budete znát, tak sami sobě dáte nějaké hranice a vlastně mezi těma hranicema pak máte tu krásnou souboru. Když nemáte ty hranice, tak tam jako takhle běháte zleva doprava, ale bojíte se, máte tam hodně strachu. Takže dost často vás to právě od té svobody brzdí. Tak jo, tak už tady k tomu slajdu to nebudu dál natahovat. A teď tady mám pro vás takovou větu, kterou právě řekl ten šaman z Peru. On říká, nejdřív je ale potřeba, abys poznala dobře samu sebe a přijala se takovou, jaká jsi. Musíš být jen ty sama a nikdo jiný. Často utváříme vlastní život skrze identitu jiných lidí a snažíme se fungovat podle modelů, které nám někdo podsouvá zvenčí. Opravdová žena zjistí, kdo skutečně je a pak kráčí zcela vědomě svou vlastní cestou. Tak, tady ten pán, ten šaman, se jmenuje Hernán Huarache Maman. Je to jeden Peruánec. Já mám takový pocit, že možná zemřel teďka nedávno. No, úplně nechci kecat, ale když budete chtít,
Já vám pak stejně napíšu také ještě informační e-mail, možná vám pošlu i tu prezentaci. Klidně si můžete najít, doporučím vám jeho knížku, kdybyste chtěli takový jako románkový čtení, ale zároveň ten román nás vlastně vede k tomu, aby jsme právě objevili tu ženskou sílu a je fakt hustý, takže to vám určitě dám tip. A já jsem tady k tomu ještě připsala probudit v sobě lásku, sebelásku, přitáhnout si toho partnera a potom s ním vědomě kráčet životem. A teď to vypadá, že se to dá aplikovat jenom na svobodné ženy, ale nedá, protože my, i když partnera máme, z nějakého důvodu jsme s ním jako začali. Možná jsme si ho vzali, nebo to je náš přítel, nebo prostě spolu žijeme 20 let a ještě jsme si nevzali, ale z nějakého důvodu s ním jsme. A my jsme si ho vybrali dobrovolně, předpokládám, že nás nikdo jako úplně nenutil. Takže tam je potřeba toho partnera kdyby znovu i zkoušet poznávat, protože tím, jak se všichni měníme, tak vlastně se mění i on. A proto je potřeba to tak jako pořád vědomě probouzet a vědomě ho přitahovat. A říkám, my to můžeme dělat, i když on to dělat nechce. A o tom taky hodně mluví ta knížka, takže pak vám na ní dám tip a budu zvědavá, jestli si pak někdo budete číst, co mě na to řeknete. Tak, potom jo, teďka to všechno zní tak jako asi složitě a já věřím tomu, že můžete být jako i trošku zahlcené tady z toho, jako co vám tady všechno říkám a teď já mám pocit, že bych vám toho chtěla říct o 5 hodin jako ještě víc obsahu, protože to jsou tak jako široká témata, že to nejde ani postihnout v 1 hodině, jo. Ale já vám chci jenom říct na takhle už jakoby na skoro závěr, že není vaše chyba to, jestli ještě nejste tam, kde chcete být. V žádném případě. A vůbec nemá cenu ani litovat toho, že jsme někdy něco udělali, že jsme někdy někomu něco řekli, nebo naopak neřekli, bránili se, nebránili se, že jsme se vdali, nevdali, rozešli, sešli, nebo že jsme se s někým vyspali, cokoliv. Nemá vůbec cenu toho litovat, protože jsme tam byli v nějakém jako momentě, kdy jsme ještě neměli ty nástroje na to, jak se přiblížit sama sobě a jak prostě hledat. Takže teďka už bych říkala takový to, že OK, byla by to chyba v případě, že já tohle to všechno vím a nějak to jako žiju, ale prostě vědomě se rozhodnu, OK, tak já teď podvedu partnera. Tak tam už je to chyba. Tam už je to prostě chyba a já bych řekla, že i taková, jako nechci říct neodpustitelná, jo, ale takový jako, podle mě už přesto nejde vlak. Pokud vy už máte jednou nástroj, třeba na tom sebeláskovém kongresu, který stojí spoustu nástrojů, dárečků, žen, se kterýma můžete třeba spolupracovat, ženské kruhy a tady ty všechny věci. Nebo program přímo od Lucky Harnošové, která teďka má v prodeji. A vlastně vy, když už tady tyhle jako nářadí všechny máte, tak je super je využít. Ale už potom jako vidím trošku chybu, nebo takový možná jako ztrátu takové té šance nevyužít. A tam už jako kdyby je to takový, že za to už se můžete bičovat. Že třeba jste měli už třeba nějaký nástroj v ruce, ale úplně jste ho nevyužili. Tak tam už je to takový, že si říct, jo, tak prostě, proč jsem se na to zase vykašlala. Tak to jenom chci vás podpořit v tom, že všechno, co se dělo prostě, tak se za to nebičujte. Vůbec se za to jako, netrapte se tím, protože to nemá cenu. Určitě má cenu se dál posouvat a rozvíjet a ještě prostě kiksu a faulů uděláme tolik všichni, že to je prostě úplně neuvěřitelné. Já třeba, co se učím od mojí mentorky, tak jo, já si říkám, Ježišmarja, kde jednou budu prostě za 10 let a tak a teď jako jdu nějakou svou cestou, protože ona je prostě od 10 levelů někde výš, nebo tak jako, že nechci to říkat úplně tak hierarchicky, ale je prostě dál v tom seberozvoji. Takže i moje mentorka nebo i mentorka Lucky Harnošové, všechny ty ženy jsou prostě dál než my a teď my se od nich prostě učíme. Ale už by byla chyba nevyužít jako kdyby toho, co oni nám třeba ukazují, co nám dávají, jako jak nářadí nám dávají jako k použití, nebo nějaký jako psychologický tričky, nebo nějaké jako podpůrné věci pro nás a tak. Tak a teď jo, jak vy k tomu můžete teda dojít? Hlavně se z toho nezbláznit. Ale určitě kruček po kručku, prostě nemusíte hned zítra být prostě super dokonalý ženy, protože nikdy nebudem dokonalý, ale fakt jako pomaloučku, polehoučku, fakt tak se jako poznávat a úplně jako v banálních situacích takový to, že stydím se chodit sama na kávu, prostě všichni na mě divně čumí, prostě se bojím, že nějak divně vypadám a říkám, a co si asi budou říkat, že tam sedím takhle sama, jo, nebo prostě teď na mě někdo blbě čumí. A ono jenom to sebepoznání je o tom, že já se tam vykopu
a prostě si do té kavárny třeba sednu a teď tam jako, i když ty lidi budou jako koukat, nebo třeba koukat vůbec nebudou, a jenom si to myslíme, tak prostě tam jít a jenom se naciťovat, jak nám v tom je. A tímhle s tím my se poznáváme. A nemusíme jít proto ani do kavárny, jako je to ideální, vystoupit takhle jako z té zóny komfortu a jít někam, kde třeba nikoho neznáme. Ale můžeme to dělat i doma, že když já prostě třeba jenom myju nádobí a vidím, že se cítím jako nějak divně nebo něco prostě, tak si jako fakt na chvíličku zastavit a zamyslet se, jako co je to, co mi vadí. Vadí mi, že třeba na mě jde jenom horko od březu, nebo vadí, že mi smrdí jar, nebo už mám hodně rozmočený ruce. Úplně fakt banální základní věci, nebo se mi chce trochu čurat, ale prostě ještě to odkládám, protože potřebuji mít to nádobí. Tak tady tohle to všechno je sebepoznání, to nemusí být nic úplně, jo. Ale potom samozřejmě jsou na to jako různé kurzy, terapie, rozhovory, ženské kruhy, cokoliv. Tak jak já tady teď jakoby vám něco říkám a vy mi můžete psát i sdílet, tak vlastně na tom ženském kruhu je to takový, že pak už dílíme hodně mezi sebou a už třeba některá něco řekne, ostatní už tak jako třeba řeknou nějaký svůj náhled, pokud ona samozřejmě chce, nikdo nikomu necpe žádné. Nikdo nikomu necpe žádné jako poučky ani nic takového, jo. Takže prostě cest je strašně moc. Ale moc bych na vás chtěla apelovat v tom, abyste jednali v souladu s vašimi hodnotami, protože dneska je spoustu třeba psycholožek, psychoterapeutek, prostě různých průvodkyň, kouček, mentorek a nic z toho není špatně, jo. Prostě každá má ten svůj střípek do té skládačky a každá ta žena si vlastně přitahuje ty ženy, který tak jako jsou na takové podobné hladince té energie, že tak jako třeba jenom, že jsme si sympatický, třeba já jsem vám něčím sympatická, tak je dost třeba možné, že bych pro vás byla vhodnou průvodkyní. A nebo je vám třeba více sympatická, nevím, třeba právě Lucka Harnošová, která spořádala kongres, mě tam asi 3 videa, určitě si ji pamatujete. Tak jasně, určitě super, prostě jít s ní, jo. A to je o tom, jednat v souladu s našimi hodnotami. Prostě kdo nám je sympatický, tam jdu, nepůjdu někam, kde trošku cítím, asi jako se mi tam k té paní nechce. Ale taky zase třeba rozlišovat jako jenom naši lenost, anebo rozlišovat takový to, že se bojíme, že se v nás někdo bude šťourat. Ono nebude, jestli nebudete chtít. Šťourá se psycholog a šťourá se psychoterapeut. Ale pokud jdete třeba s průvodkyní, tak ona se ve vás jako nerype. To je jako, že ona fakt tam s váma je a tam s váma stojí a to, co potřebujete řešit, s váma řeší. Ale nerype se vám třeba v minulosti, snaží se do toho jako takhle nestupovat, protože ani není terapeutka, nemůže tohle dělat, jo? Tak to jenom, abyste věděli, že tam je takový ten prostor jako bezpečný. Tak a samozřejmě ještě ten člověk, který vás třeba na té cestě bude provázet, tak musí s váma rezonovat ještě v tom, že má i ty podobné hodnoty, že třeba, když vidíte, že ten člověk žije nějakým životem, třeba hodně okázalým a vám se ten hodně okázalý život líbí, tak je super prostě následovat tady toho člověka. A nebo naopak vidíte člověka, který žije třeba úplně takovým obyčejným životem, ale zároveň úplně jako šťastný, ale nehraje si na nic a je vám to sympatické, tak prostě běžte tam, kde vám je to sympatické. A vy musíte sami trošku zjišťovat, jakou náturu máte vy, jestli se vám líbí žít trošku okázalejší život, nebo jestli se vám líbí žít jako skromný život, nebo nějaký takový jako free život, nebo nějaký balancovaný, prostě úplně cokoliv. Prostě tolik terapeutek, tolik průvodkyň a tolik všech lidí, že prostě každá z nás tam máme tu svoji osobu. Já jsem svoji osobu našla, jsem za to úplně nejvíc šťastná, protože jdu fakt mílovými kroky. Šla jsem i s Luckou Harnošovou, podnikatelskou cestu a taky naprostá paráda. Takže jestli tady někdo z vás chce podnikat, a nebo je na nějaké jako cestě, kdy si říká, no tak podnikám, ale ještě mi to úplně moc nejde, tak vám moc doporučuji, taky si najděte svoji mentorku na podnikání, protože oni za vás udělali už 150 kroků, kde se 150krát spálili a vy je udělat nemusíte. Tak to jenom taková úplně rada na závěr ode mě. A určitě teda můžete k tomu vlastnímu seberozvoji a k té zářivosti dojít buď to sami, což jako je úplně v pořádku, anebo prostě s někým. Když budete s někým, tak je to takový asi možná trošku rychlejší a možná takový, jako má to takový možná nějaký rámec, že člověk se v tom jako netopí, když se nedaří. Tak takhle. Tak a jak jsem na začátku říkala, já nejenom, že dělám ženské kruhy, ale já mám takový ženský klub, že když budete chtít, já vám pošlu informaci, určitě jako vůbec vás do ničeho nenutím, je to úplně dobrovolný, ale je to klub, kdy vlastně já mám na 1 měsíc jedno téma na seberozvoj a právě cílem tady tohohle z toho mýho klubu je dojít, aby jsme došli poslání, aby jsme došli do té sebelásky, toho sebepoznání a aby jsme došli do toho šťastného vztahu. Ať už přetvořit ten náš stávající, když je to jako těžký, anebo najít ten vztah nový.
Takže tam já jako jdu s těma ženama, každý měsíc jedno téma, vždycky jednou za ten měsíc. Máme ženský kruh, kde to můžeme pozdírat, kde se můžete připojit, nebo nemusíte. A máte tam potom videa na to téma, máte tam různé jako checklisty ode mě, které jako vám zpracovávám, anebo nějaký pracovní listy. A ještě každý měsíc tam máte vizualizaci ke stažení. Jestli někdo nevíte, co je to vizualizace, myslím si, že určitě jo, tak pokud někdo nevíte, tak je to prostě nahrávka, kterou vám někdo nahraje. V podstatě něco jako kdyby řízená meditace, jo. Ale není to meditace, protože prostě meditaci musíte umět provádět. Takže není to meditace, je to vizualizace, kdy vlastně si zavřete očka, chvilku někoho posloucháte a ten někdo se vám pomáhá, jakoby ten někdo se vám snaží zvědomit to, jaký to bude, až tam budete, až vlastně překonáte to jedno téma a budete tam, tak vlastně ten někdo, kdo vám tu vizualizaci jakoby daruje, tak vás tam jako se snaží naladit na to, jaké to bude, až tam opravdu budete a vy tomu pak víc věříte a víc si to dokážete představit, protože třeba ten člověk už tam někdy byl, takže vám to krásně dokáže popsat a teď vy si to víc představíte, protože jako úplně wow a najednou tam prostě dojdete. A je to úplně prostě hustý, boží, tady ty vizočky fungují krásně, takže já vám je tam taky dávám. Pak tam máme uzavřenou facebookovou skupinu, kde kdokoliv z nás tam může napsat. Nemůže tam nikdo zvenku, můžou tam jenom ženy z klubu. Může tam kdokoliv z nás napsat, jestli někdo něco potřebuje, klidně i anonymně, dá se na Facebooku psát anonymně, že se nemusí vidět jako to jméno. A ostatní ženy světsky snaží trošku pomoct, poradit, cokoliv. Jo? Tak, jo, a taky tam pro vás mám takový náhled za oponu mého života, protože já žiju tak jako rozlítaným životem, žiju hodně na cestách a tak a spoustu lidí to zajímá a já jsem si furt říkala, jak to uchopit, abych dělala ještě další projekt na to, tak to dávám těm členům, protože zase to nechci úplně jako ukazat celému světu, takže potom v tom mém klubu já vlastně s těma ženama sdílím i to, já nevím, prostě třeba kde zrovna jsem a ukazuju nějaké fotečky a takovéhle věci. Takže kdyby vás cokoliv zajímalo, tak určitě se mě můžete zeptat. Já vám informaci pošlu e-mailem, pošlu vám ten odkaz na tu knížku a ještě se mě tady někdo ptá na tu bolest a dopamin. OK, ukládám. Jenomže vám teda pošlu všechny věci e-mailem a kdo bude chtít, no, tak se mě ozvěte. Tak, jak se potom můžete cítit? Jo, když vy vlastně na tu cestu najedete a už prostě se budete znát, tak teď si to třeba úplně nedokážete představit, ale on je to takový úplně obrovský boom, že najednou jako máte sebevědomí, najednou prostě klidně jdete do města a je vám úplně jedno, že jdete třeba nenamalovaná, ale prostě se nesete, nebo prostě vám jedno, co si na sebe dáte za hadr, nebo je vám jedno, že máte na sobě kostým a polili jste se prostě kávou a ty tady máte takovýhle flek. A je to fakt úplně jedno, protože vy prostě jste tak ukotvená sám v sobě, že prostě můžete jít a úplně jako fakt králete s hlavou a když vám někdo řekne, ježiš, ty se spolila, řeknu, no tak dobrý, no tak jsem prostě prase. A jdu dál, jo. Takže úplně takhle. Potom člověk fakt jako krásně umí říkat ne a necítí se nějak jako divně u toho. Hodně se probouzí ta ženská síla a je to takový, že pak jdeme v souladu s tím cyklem třeba, takže prostě to bude super, že toho můžeme krásně využívat. Je tam fakt velká svoboda, jak vlastně najdeme tu odvahu, jak najdeme takový to, že překonáme nějaké věci, tak tam potom máme hrozně moc té svobody. No a ty může pak jako přitahovat takový magnetický. Tak jo, tak, co bylo tady k tomu, už vás tím víc nebudu trápit. A teďka se mě tady ptala jedna z vás na to, jak je to s tou bolestí a s tím dopaminem. Tak já jsem tady na to přišla poměrně nedávno. Mám to od jedné španělské psychiatričky, která se právě zabývá pozitivní psychologií a zabývá se jakoby cestama dopaminu a zabývá se hodně depresema. A tady tahle psychiatrička vlastně říká, že ten dopamin vlastně máme v našem těle systém, který máme tak na takovou tu psychickou bolest, na takovýto trápení. A my vlastně, abychom se tak třeba netrápili, nebo abychom prostě z toho trápení dokázali vyjít, tak to tělo nám tam umí poslat dopamin. A dopamin je vlastně hormon, který se uvolňuje, když my děláme nějaké jako věci, které nás těší, které nás jako baví, nebo když třeba jdeme sportovat, tak se uvolňuje úplně prostě jako sám, jo? Nebo když třeba máme nějaký oblíbený jídlo a dáme si to jídlo, tak se nám uvolní dopamin. Nebo když prostě nás někdo obejme, dopamin, jo? A takhle to prostě je. Takže ten dopamin nám tam dává takový ty čuty toho, jako že prostě máš se dobře, máš se dobře, máš se dobře. Jenomže když toho dopaminu je hodně, a to se nám právě děje v dnešním světě, protože my, ať jako to chcem přiznat nebo ne, žijeme docela pohodlný život oproti tomu, jak se žilo třeba dřív, že dřív měli jako třeba
velký fyzický námahy nebo měli hodně strach vůbec o přežití a tak. To nám už dneska jako odpadá docela. A takže nám tam ten systém bolest dopamin funguje už spíš tak, že jako my jsme předopaminovaní a to je notifikace na mobilu, která nám přijde, pro nás dopamin. Srdíčko, který nám někdo dá na Instagramu, na Facebooku, zpráva od partnera, cokoliv, úplně cokoliv, co vás trošku nastimuluje, ten dopamin. A právě tím, že my máme toho dopaminu tolik v dnešní době, protože vždycky máme dobré jídlo skoro, vždycky máme co jíst, prostě netrpíme tady nikdo hladem, teda aspoň doufám. Vždycky si prostě můžeme dát sklínku vína, můžeme si zakouřit, pokud někdo kouří, můžeme prostě úplně cokoliv, můžeme si koupit nový oblečení, nebo takový ty impulzivní nákupy, že jdu a vždycky si odnesu nějakou blbostičku, mám z toho radost chviličku a pak to leží prostě doma, už to nikdy nevidím. Tak tady všechny ty dopaminové věci, které nám chodí do toho života a že jich máme fakt extrémně hodně, tak ten náš systém, aby se z toho nepřepálil, to potřebuje vyvažit tou bolestí. A právě ta psychiatrička to vysvětluje tak, že čím víc my máme dopaminu, čím víc máme toho potěšení v životě, takového toho neopravdového, ale takových těch nahrážek, tak tím víc my jsme v depresi. Jo, anebo máme strašně jakoby úplně epidemii depresí a špatných nálad a všeho. A všech se nás to týká, úplně jako prostě všech. Pokud neumíme tady ten dopaminový systém spravovat. Ano, to je třeba úplně super, právě jako třeba sportovat, nebo aspoň chodit na procházky a překonávat se trošku, protože tam si člověk dává takový to nepohodlí. A právě jak tam má to nepohodlí, tak ten dopamin ho odmění prostě. Ale odmění ho tou dobrou formou, není to, že my se odměňujeme a nepohodlí nemáme žádné. A proto třeba dost často, když někdo má depresi, nechci úplně do toho zabíhat, protože jako nejsem psycholog, ale když někdo třeba má depresi, nebo se cítí jako hodně špatně, tak co děláme? Dost často lidi pijou alkohol, prostě úplně extrémně častý, protože alkohol nám dává dopaminu hrozně moc. Jíme cukr, jíme sladkosti. Cukr je víc navíkový než kokain, kdybyste to chtěli vědět, jo. Prostě to naše tělo na cukr reaguje mnohem rychleji než na kokain, vzniká na něm mnohem rychlejší závislost. Takže prostě je mnohem těžší nesníst čokoládu, když jsme na ní závislí, než nedat si prostě kokain. Jo, tak to jenom, abyste takhle věděli. A k tomu dopaminu ještě, teď jsem se úplně ztratila, protože jsem něco chtěla říct ještě k těm drogám. No je to, že když my vlastně máme třeba nějaký ty deprese, tak dost často to právě zaháníme. Alkohol, drogy, kouření prostě, nebo třeba sex s partnerem, nebo třeba nakupování a takovéhle věci. Tak to je ten systém vlastně dopamin bolest. Tak já doufám, že to bylo trošku srozumitelné a kdybyste někdo se chtěl něco zeptat, tak se určitě ptejte teď. Já se zeptám, jestli bylo srozumitelné to s tím dopaminem, nebo jestli k tomu něco chcete ještě vědět. Tak, nikdo nic neříká, tak já doufám, že jo. Janča říká děkuji, já taky děkuji, že jste tady byli. Jestli někdo máte nějaký dotaz, klidně mi ho tady napište a můžeme si ho zodpovědět ještě buď to teď, nebo mi můžete napsat i do e-mailu a já vám na ten dotaz se pokusím odpovědět potom i e-mailem, kdybyste potřebovali. Děkuji za srdíčka, doufám, že se vám tady líbilo, doufám, že jsem vás moc nezahltila. Tak, Jana, takže jakoby potřebujeme nepohodlí. Jo, Jani, potřebujeme nepohodlí. A ať už je to fakt to, že třeba se trošku hecujeme v nějakém sportu, anebo že třeba jenom to jsou jako úplně banální věci, třeba je mi trochu zima, ale neoblíknu si hnedka kabát, ale třeba 10 minut v zimě počkám. Víš, takový to, jako kdyby prostě nebýt taková, že hnedka řeším každý své nepohodlí, radši v něm chvíličku zůstanu, protože on ten systém dopaminový se potom tak jako vyvažuje hezky. A nebo třeba mně se to stávalo s kavárnama vždycky, že můj dopaminový prostě moje dopaminová bomba bylo vždycky do kavárny, na kávu. Prostě pro mě tohle bylo prostě lepší než cokoliv jiného na světě. Jenomže já jsem ze Strax tam chodila pořád. Tak vlastně už mi to žádný potěšení nedávalo. Takže proto už to dělám dneska tak, že do té kavárny prostě nechodím a jdu tam prostě jednou za čas. Třeba si řeknu každou neděli, půjdu do kavárny ráno na kavčo a jdu. A mám z toho takovou radost prostě, ale proč? Protože tam nechodím celý týden. Ale celý týden kvůli tomu mám pěkný nepohodlí. Tak jenom takhle, doufám, že to je srozumitelné. Já děkuji moc za krásné komentáře. Jsem ráda, že vám to něco přineslo. A
A takže jestli ještě někdo má nějakou otázku, tak mě klidně ještě písněte. A kdo ne, tak se s váma ráda rozloučím. Můžete se klidně postupně odpojit, jak budete potřebovat. A určitě ještě ode mě dostanete info do e-mailu. Tak jo, tak se zatím mějte krásný večer. Kdo ještě chce zůstat, klidně se na něco zeptejte, kdo ne, tak se může odpojovat. Tak jo, tak ahojte. Ahoj. Měl nahrávání.